She call me 7 o'clock in the night. She asked me where I am. She say make her turn up tonight. She say that she like my vibe. She like the way I pull up on her. She say that she like my song. She say make her sing for her. She say that she like me go. This girl is a party monster. A všichni vítejte u dalšího vlogu. Dnešní vlog bude vlog z Gallipoli 2023 part 2. Teda právě Verča se šla ještě fénovat. Měla tady dobalu akorát kufr, ještě čekám, až se mi vychladí žehlička, abych ji tam mohla taky dát. Mám tady ještě takhle natáčku na hlavě, ale my teda za chvíli vyrážíme na nádraží a na letiště a letí nám to teda v 18:35 tuším. Měli bychom tam být v 8, máme objednanýho taxíka v Bari, který nás převeze do Gallipoli. To trvá 2,5 hodiny. A pak let's go party! Kam jedeme? Itálie! Co to máš? Ještě tohle zpratám a... Hej, to je chytrý? Kamo? Bombex. Ej, tam dám můj baťoch ještě pěkně pak. Kam to máš s mapou? Kámo, to má pohodlně nějaký podle mě. Tě, když nic nevezeš. Hrozně hustý. První zastávka, jak jinak? Nějaký prosečko třeba? Vyber. Dičky a zlatíčka. Tak my máme vybráno. Cheers. Každý má jiné priority. Verče se schlastá. My v centru. Ahoj. Jsme úplně hotoví, ale... Yes. Krásné ráno všem. Máme nějakých 10 hodin a my vyrážíme na pláž. Co se týká našeho apartmá, na fotkách to vypadalo větší, jakože je to moderní, hezký, roztomilý, ale to je podle mě kolik, tak 5 metrů čtvereční? Ani ne, možná. Udělám vám takový rychlej room tour. Tady vlastně jakože vcházíme, tady máme palandu. Nahoře se prosím vás nedalo spát, protože ty schody jsou úplně blbý a nejde na to pomalu vylíst. Takže jsme si tu druhou matraci dali jakože na zem a spíme takhle jakože vedle sebe. No to je asi nejmenší pokoj, kde jsem kdy bydlela, podle mě. To jak na táboře prostě. Ale byla to úplně poslední možnost, nic jiného volného nebylo. Takhle na poslední chvíli tady máme takovou jako skříň a koupelna je teda mega roztomilá. To vypadá takto. Tady máme takhle sprchu a výhled. Takže je dobrý, že bydlíme přímo v historickém centru, jakože fakt v centru. A mohla bych si půjčit takovou tu, jak máš se SPF-kem na ty vlasy, ten spray. Uh-huh. Já mám tady v tom. Není, to je žlutý balení, dole úplně pod tím. S mamkou jsme byli předtím v Baia Verde, což bylo lepší, protože jsme to měli blíž na pláž. A tak zase to máme v centru, takže jakože, jo. On to má jakože výhody i nevýhody. Každopádně my si jdeme teď půjčit kola a jedeme do Baia Verde. Jsou všichni, takže máme tady takový menší story time. Dneska jsme tady třetí den, respektive dneska je teda sobota a včera jsme se s Verčou tak střískali. Jsme večer lehli do postele a na pláži jsem se nejdřív vypla já. A potom jsem teda byla v pohodě, já jsem si pospala, já se neopijím, fakt jako málo kdy se opijím. Nikdy mi není špatně, tak jako fakt jako za poslední třeba 2 roky mi nebylo špatně vůbec nikdy z alkoholu, ale s tím vedrem včera jsem to nějak neodhadla, docela jsme to přehnali. Takže první den byl super, ale jakože užili jsme si to, fakt že jo, ale pak jsme přišli teda na pokoj večer a už jsme se připravili, že jdeme na diskotéku a Verče se v tu chvíli udělalo špatně. Tak jsme na pláži, budeme se za chvíli najíst
a dneska to doufám vyjde. Tady máme, dneska jsme si vzali tady lehátka, jinak v sezóně teda je to drahý, je to 50 euro, jakoby za nás obě, takže 25 na osobu v podstatě, ale jakože nebem si je brát každý den, řekli jsme si, že dneska by Verča byla jako v postínem, protože jí nebylo ještě dobře. A jakože výhled 10 z 10, no, co si bude. Lidi, nám prostě vypli prouty, já byla zrovna ve sprše. A přestala týp z voda a vypli prout, kam. Ne, už to nemůže být lepší, už to nemůže být lepší. Jakože reálně oni se nám stávají samý faily. Miluju Itálii. Tak vtipný, prostě my jsme jeli dneska na kole, ale nás přejeli všichni. Ale nevadí. Ještě bez helmy, takže otřes mozku. Ten je jasný. 10 z 10. Make a bad man spend the cash, cash. Make a bad man wanna go night long. When you look at the young chicha, cha. Make a bad man wanna eye, eye. Make a bad man spend the cash, cash. Make a bad man wanna go night long. Patrimon, look where she went. Tak lidi, hlásím se vám po 18-24 hodinách, každopádně dneska máme neděli a my jsme teda včera byli na Praje, byli jsme ve VIP, byli jsme v backstage a bylo to úplně skvělý. A dneska jdeme zase do pádně, máme nějakých 11:30, teď už nebo 11, nevím úplně přesně, ale Verča se sprchuje, já jsem se teď hodila ready a jdeme na pláž. Kola máme teda u pláže, protože jsme tam jeli včera na kolech na Praju, ale zpátky jsme jeli autem. Takže jsme je nechali tam, takže půjdeme teď asi pěšky, ale cestou chceme něco nakoupit k jídlu, protože nemáme vůbec nakoupený žádný jídlo a už to pár dní odkládáme. Jsem se teď hodila rdy a vyrážíme. Jinak ještě taková suvka, tady jsou reálně samý Italové jenom, že když jsem tady byla s mamkou v červnu, tak jsme narazili třeba na Švýcary i Čechy dokonce, ne teda moc, jenom jedna rodina a my v podstatě, ale jinak teď tady jsou samý Italové. A my si připadáme normálně jak atrakce na těch diskotékách nebo na té pláži, protože my jsme jediný blondětý. Všichni na nás prostě máme od všech pozornost. A je to jakože na jednu stranu se mi to líbí, na druhou stranu je to takový zvláštní. To je naše snídaně, paníny. A dneska jdeme pěšky až tamhle, protože naše kola jsou tam. Hodujeme mortadela. Je prostě nejlepší věc na světě. Máme tady nějaký italský pečivo a hodně stylová snídaně. Takže, update, nevím, jestli mě slyšíte, ale jdeme na diskotéku opět. Dneska máme pondělí a jdeme teda třetí den za sebou. Takže bude to velký jadra minus. Takže jdeme, andiamo alla praia. Pristing sound. Tak dobré ráno, dneska je náš poslední den, respektive zítra po obědě odjíždíme a jdeme právě na pláž. Jdeme na kolech, koupili jsme si něco k jídlu sebou, italský večerce, kterou jsme teda objevili až po 5 dnech, co jsme byli tady, takže jsme byli pak naštvaný, protože jsme zjistili, že máme přímo pod barákem večerku, o který jsme celou dobu nevěděli. Takže pecka, každopádně teda vyrážíme. Včera jsme nebyli na Praje, protože jsme si chtěli trošku odpočinout. Jak jsme teď pařili každý den, tak ono to je fakt jako náročný. Dneska půjdeme, protože je poslední den, takže to ještě využijeme a
Takže asi toho moc dneska nenaspíme a na tu cestu budem zítra extrémně unavený, ale potom se vyspíme přes víkend, takže to bude OK. Twisting sounds. Právě jsme vrátili naše kola, tady jsme si půjčovali kola a půjčou i skutry, auta a tak. Takže pokud byste náhodou byli tady v Gallipoli, tak doporučujem. Platili jsme vlastně na týden za jedno kolo 40 euro a vlastně jezdili jsme tady celou dobu s tím. Takže perfektní, doporučujem. Jdeme na naši poslední praju. Dneska se moc těšíme. Máme objednanýho taxíka za 30 minut, takže jdeme na Aperol. A let's go! Tranquilla mamma, sto con lei che sta shakera. Sai che iniziamo a far casino, lo facciamo vibrare, la discoteca regina di... La mia bottega Ještě, že neletíme s Mad Wings. Ahoj, takže dneska už máme 19. srpna. My jsme přijeli teda 17. srpna v noci. Vlastně v noci ze 17. na 18. a včera Verča odpoledne už odjela do Prahy. Chtěla bych tenhle ten vlog a tuhle tu dovču nějak shrnout, protože nebyl v tomhle tom vlogu moc prostor jakože na mluvení a tak, ale neskutečně jsme si to užili, hlavně jsem hrozně ráda, že jsem mohla být s Verčou, protože my jsme se s Verčou poslední roky moc nevídali a nebylo by to tím, jakože bychom se nebavili nebo tak to vůbec, my jsme byli pořád v kontaktu a nikdy vlastně v životě jsme se nepohádali, ale bylo to tím, že prostě já jsem byla ve vztahu, ona byla ve vztahu a neměli jsme na sebe prostě moc čas, teď já jsem bydlela tady, Verča tam, takže to byla prostě vzdálenost, ale řekli jsme si, že se prostě musíme víc vídat, protože jsme zjistili, že jsme se pak hodně chyběli. Jinak, aby shrnula tuhle tu dovču, to byla vlastně úplně moje první takhle jako pařící dovča. A já jsem nikdy tohleto nezažila a podle mě za svůj život jsem nepařila tolik jako za ten týden dohromady. Takže to byla za mě úplně jako super zkušenost a jsem hrozně ráda, že jsem to mohla prožít, protože jsem si vždycky říkala, jak party a tyhle ty věci nejsou jako pro mě, ale zjistila jsem, že jako jednou za čas mě to hrozně baví a prostě why not? My 20, pádně, my jsme teda, stalo se nám několik fakt upů za tu dovolenou, fakt jako ta dovolená byla, jakože bylo to super, takhle celkově, ale ta dovolená byla jeden velký fakt up. A vlastně já jsem bukovala apartmán v centru Gallipoli s tím, že my jsme s mamkou v červnu byli v Baia Verde. Abych vám to vysvětlila, tak Gallipoli má své centrum a pak Baia Verde je ta vlastně pláž, ta nejhezčí pláž, kam chodí všichni, jsou tam i ty diskotéky a tak. A to je od sebe vzdálený nějakých 2,8 km, nějaký necelý 3 km a nejezdí tam nic, musíte si vzít buď taxíka, mít auto nebo třeba na kole, řekněme. A my jsme byli právě s mamkou v tom Baia Verde, bylo to super, vyšlo nás to tenkrát asi v červnu před sezonou 300 euro na oběd, takže 150 euro na osobu na 10 dní, což bylo úplně nic. A já s tím, že jsem tam opravdu moc chtěla vrátit. A samozřejmě já chytrá prostě v srpnu, kdy je totálně největší sezóna, ale chtěla jsem kvůli těm diskotékám, protože my jsme byli s mamkou na Vega, ale Praja, ta druhá diskotéka, ta ještě lepší, se otevírala 2 dny potom, co my jsme s mamkou odletěli, takže už jsem to nezažila a chtěla jsem to hrozně zažít. S tím, že ten můj kamarád, ten Ital, tam dělá i PR, takže je vlastně na každý té akci. Takže jsem pak bukovala, hledala hrozně moc, prostě každý den několikrát jsem se dívala na Booking, Airbnb, úplně všechno. A nakonec jsem našla teda apartmánek v centru s tím, že si teda půjčíme jako kola a budeme do Baia Verde jezdit na kolech. A
Ten apartmán nás vyšel teda na nějakých 800 euro na týden, což je teda docela raketa oproti tomu, co jsme platili s mamkou, ale byla to teda poslední možnost, všechno ostatní tam bylo prostě třeba 2000 euro a vejš na týden, úplně prostě jako hrozný částky. A jsem to teda bukla s tím, že letenky byly teda levný, letenky z Vídně jsou vždycky levný. A já jsem jako věděla, že ten apartmánek bude malej, ale my jsme tam s Verčou přijeli a to bylo úplně že miniaturní. Já jsem vám jako asi dělala i nějaký menší room tour, ale to bylo úplně miniaturní. Já jsem věděla, že tam bude palanda, všechno, že to bude malý, ale na těch fotkách to vypadalo hodně větší než ve skutečnosti. Jakože bylo to cute, bylo to hezký, bylo to jako tak nějak moderní, ale fakt to bylo extrémně malý a nedalo se tam hejbat, takže jakože pak už jsme si časem zvykli, ale byl to mazec. Takže to byl takový first impression, ale mimo to jsme byli úplně v centru, což bylo super, protože jsme okolo sebe měli úplně všechno. Akorát kola jsme museli pak nechávat parkovaný opodál, protože tam to naše ubytování se jako nedalo, to bylo taky jako blbý, ale jinak to bylo super, tak to byl takový jako první fuck up. Pak další fuck up byl, že my jsme teda dorazili řekněme nějak v 11 v noci toho 10. a 11. ten první den na té pláži, tam jsem se vlastně viděla s tím mým kamarádem a všechno. A on teda musel pracovat, takže jsme se jakože nevídali tak často jako v červnu, protože teď prostě hodně pracuje. Ale šli jsme na Zen Beach, což je taková jako vyhlášená pláž tam právě. Tam jsme vlastně trávili jakože v podstatě celý týden, buď jsme byli na La Playa, kde jsem byla s mamkou, protože oni jsou ty pláže hned vedle sebe, anebo na tý Zen Beach. Tam se nás oslovila nějaká partička kluků z Pescary, který tam byl taky na dovolený, takže jsme se k ním jako připojili a byli jsme s nima. Jenže, jak já jsem v životě nepila prostě třeba na sluníčku, tak jsem vůbec neodhadla, kolik toho můžu vypít a tak, jakože já mám nad sebou kontrolu, ale taky vždycky piju jeden jediný drink, po kterém vím, že mi není špatně, a to je vodka s Red Bullem. Ale tady jsem teď to míchala s nějakou vodkou s lemonem, nevím, vůbec mi to neudělalo dobře. Pak taky další věc, já když jsem tam byla s mamkou, tak tam jakože moc lidí ještě nebylo v tom červnu. Ale teď tam bylo extrémně hodně lidí a hlavně teda Italů. Tam skoro nebyly žádní cizinci, tam všichni jako jezdili, třeba jako hodně lidí tam bylo z Neapole, z Říma, mladých a tak, ale my jsme byli podle mě jediný cizinky, jediný blondětý cizinky a extrémně nás furt všichni oslovovali. Fakt jako někdy to bylo až jako otravný, někdy ty Italové fakt byly až jako extrémně otravný. Ale tolik pozornosti jako za tenhle týden jsem se tam v životě neměla, že sama bych tam asi nejela, když potom tak přemýšlím, jsem původně tam chtěla letět sama, ale jsem hrozně ráda, že jsem to neudělala, protože bych se trošku bála, jakože ty pozornosti bylo až. A pak už se mi ty dny docela splývají dohromady, pak byl vlastně první den, kdy jsme šli na tu Praju, tak to bylo úplně super, protože jsme měli každý den náramky do VIPčka, do backstage. Tím, že jsme tam teda potkali hrozně moc lidí. Já jsem v životě nepoznala jako tolik lidí jako za tenhle ten týden, takže mám úplně milionových kontaktů v mobilu a až tam pojedu někdy znova, tak se mám na koho obrátit, což je super. Takže jakože bylo to úžasný. Já sedím tady doma a jsem z toho hrozně smutná, že už to skončilo, protože bych se tak hrozně vrátila zpátky, ale až tam pojedu příští rok, tak chci být určitě zase v té lokalitě v Baia Verde, mít tam apartmán a ne v tom centru, protože ono to bylo od sebe prostě jenom jako 3 kilometry, ale přece jenom to bylo dost a bylo to jako náročný furt jako jezdit. Bylo to super a určitě jakože vám doporučuji se tam podívat, protože jako té lokalita, kterou mi ukázala moje mamka s tím, že tam byla před 27 lety. Nic se tam od té doby nezměnilo. Italové neumějí teda absolutně anglicky. To vás upozorňuji, že když tam jako pojedete, tak tam nikdo nemluví anglicky na jihu Itálie, zvlášť ne v Gallipoli. Takže já jsem tam přijela s tím v červnu, že jsem si jako mohla objednat italský vodu, ale pak jsem se tam začala bavit s lidma a musela jsem začít jako používat svoje italské buňky a zjistila jsem, že jako fakt se jako něčím domluvím. Pak ten poslední den jsme chtěli i zakončit. Poslední diskotéka byla úplně nejlepší. To jsme si užili úplně nejvíc, protože jsme věděli, že to je naposled. A jakože nevím, já podle mě, když půjdu teď tady na nějakou jako rakouskou diskotéku, tak já prostě už prostě to nebude ono, jako bylo tohleto a to hodně chybět. Pod těma hvězdama prostě palmy všude a každý den nějaký italský interpret. Měl tam dokonce koncert i Central Sea, myslím, že to bylo
15. Takže jako úplně, úplně skvělý. Každopádně já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Já určitě pojedu do Gallipoli příští rok, protože prostě mami, jestli koukáš na tohleto video, za všechno můžeš ty, prostě ty jsi mě tam vzala a neřekla jsi mi, že z toho bude závislost, takže za všechno může moje mamka. Každopádně já to místo už mám tak jako citově se sebou a s mojí mamkou teď tak spojený, že si myslím, že jako tam pojedu i příští rok jako na 100%. Moc děkuju, že jste dokoukali tohleto video, já doufám, že se vám líbil ten typ vlogu, protože to bylo jako trošku něco jiného, než je úplně jako normálně. A určitě mi nezapomeňte dát like, napište mi i něco hezkého do komentáře, napište mi třeba, jestli vás ještě nějaká dovča čeká, nebo kde jste například byli vy. A vidíme se u dalšího videa. Pa, pa! Make a bad man spend the cash, cash. Make a bad man wanna go night long. Make a look at the young to jam, jam. Make a bad man wanna aye, aye. Make a bad man spend the cash.